Dobrý den u zpráv televize Plzeň TV. Městská policie se na plzeňské Doubravce přestěhovala do vlastních prostor. Kromě místních strážníků našli v nově postavené budově v Lobzích místo také preventisté nebo sklad výzbroje a výstroje. Nová služebna je umístěna na opačném konci obvodu než zázemí státní policie, aby v případě potřeby byla hlídka na místě vždycky včas. Podrobnosti najdete už teď na našem serveru plzeň.cz a my pro vás připravujeme i velkou reportáž a podrobnou exkurzi do této služebny. Plzeňské depo 2015 otevřelo velkou výstavu mapující 100 let samostatného Československa. Výstava Stopy chce ukázat naše novodobé dějiny zajímavým a neobvyklým způsobem. Podrobnosti zjišťoval kolega Míra Sedláček. Jsem zvědavá, jestli se vám to líbí. Sto let republiky očima pěti generací. Jak to tady vypadalo, jak se tady žilo. Výstava Stopy v plzeňském depu láká návštěvníky na příběh rodiny. Dneska fotíte digitálně, že jo? Můžete si nahrát fotky do počítače. Ale dřív jsme museli založit film, fotit a teprve potom vyvolat fotky. Důležitý je příběh, který je fiktivní. Je to příběh jedné rodiny Němcových v pětích generacích. Tímto příběhem vlastně děti pochopí, ako sa fungovalo za doby druhej svetovej vojny, prvej republiky, komunizmu, ako vlastně komunizmus padol a vlastně ako to všetko bylo neslobodné v tých dobách. Pět komor, pět generací. Děti ze školy si pod vedením lektorek vyslechli příběh každé generace. Komunisti to častokrát teda dělali, když byl někdo odporce těch komunistů a nechtěl sloužit prostě jako ty komunisti si řekli a prostě nechtěl dělat to, co řekli komunisti, tak normálně si vzali člověka a dali ho do vězení. Zažiju to jakoby trošku taky dějepis takovou zažitkovejšou formou, takže vlastně prejdu si těch 100 let, které prešli a které oni vlastně nezažili. Máme na hranici, musíme provedat věci. Součástí výstavy je i maketa státní hranice za komunismu. Návštěvníci se tady můžou vyzkoušet, jak bylo těžké ji překonat. Překonat to bylo hodně těžké, protože si musím dávat pozor třeba i na záda, jako abych se toho nedotkl i zádama třeba nebo nohou. Jsem šel elektrickým drátem, jsme šli s kamarádem. Tak nás to asi milionkrát chytilo. Jo, těžký, ten, kdo to dokázal, byl frajer, no. Nechtěl bych tam jako být v té době. Bylo to docela lehký. Odpovědi dětí, co se jim na výstavě líbilo nejvíce, dokazují, že je výstava Stopy připravená velmi dobře. Nejvíce mi asi líbila ta stará kavárna. Mně se to líbí všechno. Ta dílna. To státní hranice. Asi tuto. Výstava bude v plzeňském depu otevřena až do konce října, tedy do oslav stého výročí vzniku republiky. Určitě stojí za to jí navštívit. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Chvojkovy lomy v Plzni na Slovanech patří v sobotu dětem, školákům i všem ostatním, kteří chtějí sportovat nebo hledají zajímavý kroužek. Sportovní kluby a další volnočasové aktivity se představují už od 9 ráno. Rodiče s dětmi se mohou inspirovat a vyzkoušet nejrůznější aktivity. Doprovodný program pak určitě zabaví i ty nejmenší. Plzeň je zase o něco víc pokrytá Wi-Fi signálem, a to zadarmo. Zpráva, ze které budou mít radost hlavně mladí lidé, přišla tentokrát z městských sportovišť. Půjdete-li s chytrým telefonem nebo jiným zařízením na závody, nebo si třeba budete chtít zaplavat, připojíte se k internetu bezplatně. Signál už je ve fotbalové Dusan aréně, v bazénu na Slovanech, ve sportovní hale a nově i na atletickém stadionu. Zvednout děti a mladé lidi od počítačů chce první plzeňský obvod. Na příští týden proto připravil den otevřených dveří na zimním stadionu na Košutce. Byl se tu podívat i náš štáb. Nalákat děti na sport, konkrétně na hokej, tak to je snaha prvního obvodu, který vzal záštitu nad zajímavou akcí. Jedná se o den otevřených dveří na zimním stadionu Košutka s tamním hokejovým klubem. Dovolte mi vás všechny pozvat nejen z Lochočína, nejen ze severního předměstí, ale z celé Plzně na 27. září sem na zimní stadion na Košutku, kde se bude konat pro děcka zábavné odpoledne, které by mělo přiblížit hokejisté lidské a hezké stránky. Akce s vlkem na ledě se koná příští čtvrtek, a to od 2 hodin odpoledne. Si děti budou moct vyzkoušet bruslení, hokej, program bude rozdělen do 3 sekcí.
První odpolední vlastně hodina bude pro děti ze škol, ze školy, kde přijdou a budou mít takovou ukázkovou hodinu bruslení. Potom druhá hodina na to bude navazovat, kde to bude takový alá rybník, kde se ty děti rozdělí do určitých skupin a budou hrát vlastně na ledě několik mini zápasů. Tak děti, přijďte, čekáme na vás. A třetí hodina bude vlastně taková diskotéka na ledě, kde tam s náma bude jezdit náš maskot Vlk a bude takový zábavný odpoledne. Cílem by mělo být, aby děcka začaly hrát hokej, našli si k němu přístup a začaly více sportovat. Kdo ví, třeba se tady najde i budoucí hokejová hvězda, která proslaví plzeňský hokej v zámoří. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Plzeňská fotbalová Viktorka se během víkendu může propadnout až na čtvrté místo tabulky. V pondělí ale může teoreticky vyšplhat na místo první. Kvůli středečnímu duelu Ligy mistrů má Plzeň odložený zápas v Jablonci na 24. září. Největší soupeři už ale hrají o víkendu. Zlín vyzve Ostravu, Sparta hostí Liberec a Slávie Bohemku. Díky, že jste s námi sledovali zprávy televize Plzeň TV a teď se společně můžeme podívat na 7 statečných, tedy názory 7 plzeňských osobností na aktuální témata. Hezký víkend!